Ahoj, jmenuji se Jarda a jménem Hasičského záchranného sboru Olomouckého kraje tě chci pozvat na sportovní charitativní akci Běhej CZS, který je letos věnován mladíčké dámě Amálce Ješkové. Amálka trpí vzácným genetickým onemocněním kůže, zvaným ichtyoza, a je zřejmě jedinou v České republice s nejzávažnější formou harlekin. Jestli chceš pomoci ty, přijdi 31.8. do Smetanových sadů v Šumperku naproti centrální hasičské stanici. Rodina Amálky chce finanční prostředky věnovat na výzkum léčby kožních onemocnění a tak můžeš pomoci nejen Amálce, ale také ostatním. Pokud nechceš běhat, přispět můžeš i přímo, a to zasláním libovolné finanční částky na transparentní účet. Informace a registrace k závodu najdeš na www.bejcz.cz nebo nás sleduj na Facebooku a Instagramu. Budu se tady na tebe těšit 31.8. ve Smetanových sadech v Šumperku. Ale teď už zase musíme jet. První výjezd. Požár nízké budovy. Tak ahoj v Šumperku.